Přátelé, je to tady. Evropa 2 a Lidl mají pro vás unikátní záležitost. Vyhrajte pro sebe a pro celou vaši třídu lyžák. Ne fakt, ten lyžák myslíme vážně. Stačí jediná věc, abyste vy, vaše máma, vaše sestra, váš bratranec, váš strýc, váš psycholog, váš trenér nebo třeba váš pes vyrazili nakupovat do Lidlu. Druhá podmínka. Všechny účtenky za nákup v Lidlu z období od 10. do 30. září doma schraňujte a schovejte si je třeba pod postel. Jakmile máte pocit, že účtenek už máte dost, je třeba je spojit. Sešijte je, slepte, prostě tak, aby se nerozpadly a na něco je namotejte. Na cívku nebo třeba na klacek. Jakmile máte účtenky sebraný, spojený a namotaný, stačí už jenom pár detailů. Dodejte označení vaší třídy a školy, jméno konkrétní odpovědné osoby a taky délku vaší nejdelší účtenky. No a tohle všechno, úhledně zabalený, dostaňte k nám na Evropu 2 do půlnoci 5. října. Hlavně ne na moje jméno. Veškeré podrobnosti na www.evropa2.cz anebo lidl.cz. Tak hodně štěstí a uvidíme se na lyžáku.